protože nám na YouTube kvůli autorským právům vypnuli zvuk toho původního videa, kde jsme káceli naši první plantáž, tak jsme se rozhodli, že když teď kácíme už tu třetí, tak bychom to teda mohli rovnou aktualizovat, takže si řekneme nějaký poznatky z praxe navíc, co jsme za ty roky zjistili. Letos tady kácíme asi 1,3 hektaru, tohle jsme dělali poslední dva dny s otcem, takže to docela jde, ale jde to rozhodně pomalejc, než to šlo původně. A to proto, že ty stromy, díky tomu větru, který tady ty celý ty roky foukal, jsou vlastně nakloněný v protisměru toho smyslu našeho kácení. Takže je docela velká práce je všechny přetlačit, aby padaly špičkama tamhle na tu dozadu. No a že budeme dělat celou zimu za tu sadbu, tak už jsme začali kácet teďka koncem října a to má ještě trochu listí, takže na větru je to zase o to víc znát. No, jde to tudíž pomalejc, je to větší dřina, ale furt je to ta příjemnější část. No jinak tady na těch stromech je vidět, že jsme už odvětvili na stojato, de facto do nějakých 4 až 5 metrů, ty silné větve začínají v těch 6-7, takže až tam to bude potřeba sekat, pak naležat to. Tady u toho stromu je to vidět pěkně, kam jsem už tou mačetou nedošel. No a to už prostě se musí dělat až na zemi. No a se mrknem, jak se to kácí, když to nejde. Když to nejde jinak.
Tak tady to bylo možná vidět trochu líp, ale to byla zrovna část, kde to i šlo, až ty stromy na konci těch řádků jsou nahnutý jiným směrem. No někdo by možná řekl, že kácíme zbytečně slabý stromy, je to sice jenom pětiletý porost, oni jsme káceli šestiletý, tam byli až 19 na pařezu, tady jsou nějakých 15, ale to dřevo potřebujeme, protože už máme hodně metrů objednaných na příští rok, takže to musíme vzít konečně už i víc než vždycky jenom třetinu hektaru. No a když by někdo chtěl, tak se může objednat dřevo taky. Metr prodáváme za 690 korun a je to v takhle krásných kulánkách, pak metrových, který stačí nařezat, usušit rok a spálit. Jinak my ty větve tady necháváme, protože je neumíme zpracovat zatím ještě, takže to bude přírodní hnojivo, co ty půdě vrátíme. No ale kdo by si je seštěpkoval, tak je tam zhruba takových 20% možná ve větvích tady v tomhle porostu, takže by to bylo z hektaru hodně přes 20 tun konkrétně tady. No. No a tady na tom řezu se můžeme krásně podívat, jak se to letošní sucho projevilo na tom přírůstku. Je vlastně vidět první rok, druhý rok, třetí rok, čtvrtý rok a pátý rok, kousek půl centimetru. Jo, takže každý rok to dělalo zhruba 3 centiáky na průměru, ale letos dohromady sotva jeden. Bohužel. Co tedy doporučujeme při tom kácení? Tak přeskočím řeči o bezpečnosti a tak dále. Takže vždycky kácejte patama k tomu k té straně, kam chcete to dřevo stahovat, je úplně logicky. Nejdřív doporučuji odvětvit na stojato, potom po kácení, když se to kácí zhruba vždycky do toho dvouřádku, to je tak akorát, aby se ty větve odstranily, aby na sobě nebyly třeba 4 řádky stromů. Takže odvětvit na ležato. A když, tak ideálně z té plantáže hned odvážet. Samozřejmě kácet někdy v průběhu zimy, toto má i nejnižší vlhkost. Třeba teďka s tím listím, to je o to náročnější ještě. Ty stromy obrazejí už úplně normálně, už máme ozkoušený, že když se kácí takhle dřív, že to přežijou, to jim to nevadí. Ale pak to vypadá takhle masivně a je to náročné se v tom potom orientovat při tom odvětování na ležato.